viděli jsme, že je hezký počasí, tak jsme řekli, mohli bychom to zkusit si zatrénovat. Třeba se příště dostaneme taky na to olympiádu. Padluju do Ria. Já běhám skoro denně. Appku používám, protože mě říkají, kolik uběhnu. Když chodíme, tak nazbíráme body, které potom věnujeme na výstavbu bezbariérových škol. Aplikace EPP je super věc, protože pomáhá lidem, kteří to potřebují. Výkony našich sportovců na olympiádě nás motivují k pohybu, který pomáhá. Jsme s vámi, skupina ČES.